Už jsou tu zas po roce naše krásné Vánoce. S radostí vám přeji všem, ať se vám splní každý sen. V novém roce. Dobrý večer. OK. Good. Make-up nemáme. You want me to read it? Ty vole, co mám říct? V novém roku prajem, nech je zdravý jak kopa. Máme tady, má tam někdo ten, že by to tady jenom držel? Čak, keby si mi to jen tam podržel pod ty. Spávaj. Let me practice it once. I gotta read it first. Výhry a radost. No, už jsem neviděl. Světa noc, blážená noc. Prosinci. Už jsem zapomněl. Prosinci na stadioně, čekat na vás budeme. Předtím ale popřát chceme šťastné a veselé. I'd like to wish the fans happy holidays and Merry Christmas. Doufám, že přijdete na hokej, že nám pomožete do výhry a se vidíme na zimách.